Sledujete Top 4 Running TV a já vás vítám ze Sport Expo 2017, kde se právě nyní nacházíme v pop-up store Top 4 Running, kde je pro vás připravena spousta zajímavého. Například se zde zdarma můžete vyzkoušet náš bootcamp. Nike kampaň Breaking 2 vám ukáže, jak zaběhnout maraton po 2 hodiny. Oficiální termínovka běhu 2017. Tak doražte, těšíme se na vás!